Ahoj, příteli. V minulosti jsme se bavili o astrálním cestování a ty už máš úžasné zkušenosti. Buď jsi už úplně vystoupil a již cestuješ naprosto běžným způsobem, anebo si jen i klidně uvolnil astrální tělo. Možná třeba jen cestuješ 5, tedy 10. A to je právě ten jedinečný zážitek, to, co většina lidí okolo tebe nemá. To je něco, co můžeš předat dále. Víš, ten neuvěřitelný zážitek, kdy už víš, že strach ze smrti neexistuje, že to je jenom výmné slovo. To, že jsme nezávislí na našem hmotném těle. To, že zde můžeme tvořit cokoliv. Jsou astrální cestovatelé, co procestují astrálním světem třeba i 50 let. Pak jsou astrální cestovatelé, co cestují třeba jenom jednou, pětkrát, desetkrát. A pak poznají, že je lze i tvořit. V astrálním světě lze tvořit pomocí síly. A to, co vytvoříš v astrálním světě, to se doslova vytváří i ve hmotném světě. Bavili jsme se spolu o úžasné myšlence. A to je to, jaký by to bylo se potkat a dát dohromady například několik desítek astrálních cestovatelů. Vzpomínáš. Je to úžasná myšlenka. Ještě nikdy se toto v České republice nestalo. Dát dohromady nás, astrální cestovatelé. A lidé, kteří chtějí poznat, jaké to je astrální cestování, připodobnit jim to, vysvětlit jim to, ukázat jim to a mezi sebou se o tom pobavit. Jít dál do hloubky. Pojď spolu tvořit tento svět. Pojď. Protože je to opravdu něco víc. Není už to jenom hraní si s tím jídlem, nebo snad se sportem, nebo s cestováním. Je to už o tom, že ty už jsi prozřený, ty už víš, co je dál za tou hmotou. A už moc dobře víš a máš to prožitý sám na sobě. Nevěříš, ale víš, znáš to již, že opravdu se noříš do té hmoty a užíváš si to. To ostatní lidé okolo tebe nemají. Naopak, astrální cestovatelé či vládci síly, jak se nazýváme, toto už dávno znají. Jaký by to bylo, kdybychom se opravdu potkali? Pojď, potkejme se. Potkejme se, udělali jsme tak velké setkání, něco poprvé v České republice. První setkání astrálních cestovatelů. A nazvali jsme to Festival Láskyplný svět. Bude to 17. srpna a celý den. Bude pouze na tobě, zdali tam budeš chtít aktivně mluvit, nebo tam budeš pasivně, nebo zdali budeš chtít být představen, nebo ne. Budou tam běžní lidé, kteří vůbec netuší, co to vlastně je, nikdy to ještě nepoznali. Ale bude tam i mnoho astrálních cestovatelů. Když budeš chtít, můžeme se s ní spojit. Můžeme jít opravdu dál a můžeme tvořit tento svět. Víš, ty máš v sobě niterní já. Proč ty víš, proč seš tady v té hmotě? Proč jsi zde? Co zde děláš? Z jakého důvodu? Co je velký, to hrdý, to nádherný, to niterný. A kdybychom tady dělali něco, co nechceme, tak v tu chvíli bychom zahazovali naše hmotné tělo, náš život. Pojď, pojďme tady dělat něco, co opravdu víme v sobě, že můžeme si užít tak ten svět. Uděláme tady lepší svět, ať bude láskyplný, nebo třeba tenisový, ale jakýkoliv lepší svět. Pojďme se tam potkat. Pojď se podívat na stránku festival.láskyplnýsvět.cz a jenom věřím, že se tam uvidíme. Příteli, ahoj.